Víte, jakou chybu dělají nejčastěji podnikatelé a marketéři při tvorbě svého obsahu? Ahoj, já jsem Honza Sinicia a dneska vám řeknu, proč byste neměli říkat ne za vaše zákazníky. Ať už píšete blog, nebo ať natáčíte video na YouTube, jako to děláme my, nebo ať vkládáte příspěvky na Instagram nebo na LinkedIn. Spousta podnikatelů a marketérů dělá chybu, že jsou příliš opatrní v tom, co na tyto sociální sítě vkládají. Všichni se totiž bojíme, aby ten příspěvek, aby ten obsah, aby to video nebylo něco, co se našim zákazníkům nelíbí. A kvůli tomu, že máme hodně narcismu a hodně bázně o naše vlastní ego, nejsme dostatečně ochotní riskovat a experimentovat v tom, aby jsme přišli na to, co se našim zákazníkům skutečně líbí. Říkáme za naše zákazníky ne. A říkáme často ne k věcem, které by se ve skutečnosti našim zákazníkům mohly líbit úplně nejvíc. My na Iniciu fungujeme obráceně. Snažíme se tvořit co nejvíc obsahu a to nás dovedlo k jednou poznání, který je pro naší tvorbu obsahu strašně důležitý. My jsme totiž zjistili, že věci, které se našim posluchačům, našim YouTube odběratelům, lidem, kteří nás sledují na Instagramu, líbí nejvíc, jsou úplně jiný, než jsme si na začátku mysleli. A my bychom na tyhle ty diamanty nikdy nepřišli, kdyby jsme toho obsahu neskoušeli co nejvíc. A to je něco, co bych doporučoval i vám. Nebojte se obsahu, nebojte se různých témat, nebojte se experimentovat v tom, na co natáčíte vaše videa, na témata, na který píšete vaše články, na fotky a na snímky, které dáváte na váš Instagram a tak dál. Protože vy, i když budete sebechytřejší, s největší pravděpodobností nejste schopný vyvěštit, jaký obsah bude nejlíp fungovat u vašich odběratelů, u vašich potenciálních zákazníků. A pokud toho nebudete hodně zkoušet a pokud to nebudete zkoušet často, tak se dostatečně rychle nenaučíte, co na vaší cílovou skupinu funguje a ona se to dřív naučí vaše konkurence a to by přece byla škoda. Takže neříkejte ne za vaše zákazníky, zkoušejte, experimentujte a dělejte velký množství obsahu. Nejhorší, co se může stát, je, že se na to nikdo nebude dívat. Pokud nechcete, aby vám uniklo žádný video, který Iniciuje natáčí, nezapomeňte kliknout odebírat náš YouTube kanál a zmáčkněte si k tomu takovej ten zvoneček, pak budete mít jistotu, že žádný nový video, který natočíme, vám neunikne.